jsme měli předtím. Jo, to bylo. Vždycky stačí říct, to byl záměr. Že já prosím, ten obrázek teda dokola, tady je záměr takový, že v podstatě Elizabeth Báthory byla nemocná, má velice bledou pleť a tady, jak vidíte, tak díky nějakému osvětlení trošku se to úplně nepovedlo, nebo není to možné vůbec nasnímat, takže tam si musíme potom pomoci. A to tím, že nakreslíme masku. Ta maska se rozpohybuje přesně třeba podle očí a rozanimuje. Teď uvidíme, jak se ta maska hýbe. V této masce je korekce, která odbarví v podstatě ten obličej. Takhle to vypadá bez té korekce, takhle to vypadá s tou korekcí. Takže Elizabeth Báthory je v podstatě potom opravdu bledá, vypadá nemocně, ona je v této chvíli po potratu. A kolem máme pořád teplý prostředí. S tím, že nám to nezasahuje do toho oblečení, tam se ještě musíme malinko poupravit, tam to ještě skočí. To je taková jedna scéna.